Jít na pláž byl skvělý nápad. Ano, dnes můžeme odpočívat. Juhu! Když jsou teď Air Punch a jeho věci mimo město, máme skvělou šanci ovládnout Kaboom City. Spike Roller, Přesně tak, šéfe. Mike Spike, Bloom Boom, Wild Tease, Kak Trouble. Kaktusy ovládnou svět. Dnes je opravdu klid, že? Musela si to říct, viď? No tak lidi, zkusíme se společně osvobodit. Ale já jsem úplně zaseknutá. Možná můžeme zkusit zavolat pomoc, Sugarfane, dosáhneš na můj mobil? Mám ho. Hovor od Super Slice. Air Punchi, potřebujeme pomoc. Město ovládly rostliny, jsme uvězněni. Nebojte se, už jdeme. Ale jak se k ním dostaneme přes ty obrovitánské stěny z lián? Náš balún boxer nic nezastaví. Balún boxer. Halabalún. Flowstar. Beach Max. Air Punch. Jdeme do toho. Můžeme vám pomoct? Páni, kde bych sehnal takovou káru? Dobře, teď musíte být opravdu potichu. Moment, co myslíte tím? Kak Trouble, věděl jsem, že zatím jsi ty. No fajn, má jí každý kromě mě? Air Punchi, nemůžeš nás zastavit. Město teď patří nám. To se ještě uvidí. Nemůžete utéct. Kdo říkal, že chceme utéct? Je čas na útok, pánové. Kamarádi, je čas porazit padouchy. Netrefil! Já vždycky trefím. Ještě se uvidíme, Air Punchi, ještě se uvidíme. Asi chvíli potrvá, než je zase uvidíme. Co teď uděláme s tím zahradnickým problémem? Tak hrozné, se mi to zase nezdá. Super Things! Nový Super Things Guardians of Kazum jsou tady! Postav tým hrdinů proti padoukům a prožij úžasná dobrodružství! Naskoč na tryskáč a objev jeho speciální útok! Nazbírej více než 80 Super Things! Myslíš, že najdeš ultravzácného Kazum Blast? Super Things od Magic Box! Nezapomeňte nám dát like.